Já jsem zapomněl natáčet, fakt sorry. Tady máme tejku 178 000. Já jsem zapomněl, protože natáčet, já jsem normálně mluvil, normálně všechno a to. Už jsem tady. Já nebudu pokračovat prostě mluvením normálním. Jak bych to komentoval, i kdybych nenatáčel pozdě. Jo. Tady vypnete ty dva kardy. To jedno, čekejte, než se dostane prostě dolů. Ne. Aspoň teď mi konečně dobil klíče. Kozu mám rovnou a hack. Tady vezmeme taky kartku 1. Tady je safe. Nemám. Tady jak se hackuje. Normálně tam jsou 3 fingerprinty, ale pokud jste na hard modu, tak tam máte 4. Všechno si dejte na to první. Dobré. 1, 2, 1, 2, 3. No, ten zbytek prostě už byl hotový. Tady. No. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. No, ten jeden ještě nebyl. No. Nedávám všechno prostě, ale jinak dávajte všechno. Tady to už vím, že prostě k tomu patří, jo. Tak to bude 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. To automaticky samo. Máme k tomu i papriku. A body has been found. Tak by mě zajímalo jako jak. Jako já jsem neudělal, jenom jsem vám ukázal papriku, kamo. A toto, tak ten heat dávajte prostě k maxu, jo. A tak, ať se nedotkne maxu, prostě. Tam. A jestli se dotkne, tak nevadí. Another way out, tak je. Mega easy. No. Brzy na hack bude. Tak jak jsem vám říkal. Tady vejde, no. Komu to děláš? To P říká, kam tam vejde. No to mať. No to asi bude lepší, já nevím. Ale beru 900 000, to je hodně.
Já jsem nezabil Juggernauta. Problém. Tak jsem úplně vypleskal. Tady se toho všechno musím zbavit, protože tam je Juggernaut. Což toho potkat jakože normálně. Jakože to byste asi nechtěli. Já ani nevím, kde je. Ale vím, že stojí na místě Juggernautík. Ale oni to prostě budou kempit za stromem a já na ně nevidím. Tak tam stůj. Je tam. Dobrý. Už dávám pojď, už dělej. Dobrý. Tam vidíte Juggernauta, jak tam na mě čekal. Ale co, já tam nešel, haha. Má okurku. Já jsem ji omylem rozlomil. Teď musíte čekat tady na ty. Vemte jakoukoliv z těch dvou motorek a drhejte. První musíte to projet. No, tady to. Ona je nějak pomalovaná víc. Ona je normálně zelená, ale teďka je pomalovaná. Zajímavé. Teďka máte a bum a skočit. Dolů, dive. První símaňku, kterou vidíte, tak jeďte doprava. No. Tak. Když vás budou šutit, tak třeba běžte. Tak třeba. Bude tady. I když vás zabijí, dejte pod vodu snaky. Jako nedávám to zbraně, že nemůžete zbraně, ale snaky vám to povolí. Dal mi to XPčka jenom za to, že hraju. No, až vám zmizí tady toto. To se zastavte. No trošku, ještě až vám zmizí tady to. Něco z toho. Až vám zmizí ta mapa a to. No spíše první ta mapa. Tak z toho to získáme. Perikem. Tady dáte tomu šlinkovi ten Pink Diamond. A tady vám na obálku. Tam nikde nebude můj nick. Pardon, je tam můj nick. Já nicky nedávám. To já nerad. Teď už můžu. Dostal jsem 700. Něco chci říct, že se vám tady skopím kameru, abyste neviděl můj nick. A tak. A řeknu vám, kolik jsem vydělal. 793 tisíc. Tak, tady odcházím. A toto bylo finální kajoperka, takže děkuji, že jste se koukali a čau.